Ach jo, dala bych si něco dobrýho k jídlu. Ty šváby a brouci a kořínky, to už ne. Žížaly, těch už jsem se úplně přejedla. Mám pořád k obědu. Ale co bych si tak asi dala? Šťavnatý jablíčko, mňam. No, ale kde ho vemu? Mám nápad. Já si sem někoho přivedu a on by to jablíčko sežene. A použiju na to svoje kouzelné přenášedlo. Jo, ale kde ho mám? Jo, tady je. Tak. Ahoj, bambuláčci! Ahoj, holky! Ahoj, kluci! Co jste sem přinesl, bambuláčku? Já to sem nepřinesl a nevím, co to je a ani kde se to tu vzalo. Vážně? Nevymýšlíš na mě zase nějakou past? Past? Ne, tentokrát v tom nejedu, Kájuš. A co myslíš, že to je? To nevím, vypadá to trochu jako věštící koule. Yeah. Ono to svítí. To je hezký. Kájo, kde jsi? Kam jsi zmizela? Kde to jsem? A mám to. Kdo jsi a jak jsem se sem dostala? Já jsem Jezinka a žiju tady v lese. Jseš tady proto, že ses dotkla mýho kouzelného přenášedla. Přenášedla? To je ta svítící věc, která byla u nás ve studiu? Ano, nastražila jsem jí a doufala, že se někdo dotkne. A ty jsi se nachytala. A proč jsi ho tam nastražila? Protože jsem dostala chuť na šťovnatý jablíčko. A ty mi ho přineseš. Jablíčko? No. Teď na jaře? Na jaře přece jablíčka nerostou. Nemám ti ho kde sehnat. Tak mi ho vykouzlíš. Umíš kouzlit, ne? Já? To neumím. Bambuláček nějaká kouzla zná, ale já ne. Bambuláček? A to je kdo? To je můj nejlepší kamarád. Byl zrovna se mnou, když jsem našla to tvoje přenášedlo. Proč se nechytil on, když umí kouzlit? Umí, ale to se nedá nic dělat. Jsem tady já a určitě už má o mě strach. Tak já půjdu za ním, jo? No to ne, děvenko. Když už tě tady mám, jen tak tě nepustím. A mám nápad. A jaký? Když není jablíčko, tak bude masíčko. Masíčko? A jaký masíčko? To tvoje. No to ne. No to jo. No to ne. No to jo. Ach jo, co si beze mě bambuláček počne? Kájo, kde jsi? Že ty ses mi tady někde schovala? Kájuško, jdu se podívat pod stůl. Kájo, no, tady pod stolem nikdo není. Prosím, nejes mě. Nepřemlouvej mě. Už se těším, až se tě opeču na tom ohýnku. Na ohýnku? Budeš se tam takhle točit jako to selátko. Ale... Ty tady žádný oheň nemáš. No to máš pravdu. Ale nevadí, já se ho udělám. Ale předtím musím na dřevo. Takže půjdeš pryč.
půjdu se tady porozhlédnout, ale ty tady na mě počkáš. Jasně, jasně, to víš, že tady na tebe počkám. No ale já si tě pro jistotu přivážu, aby si mi nikam neutekla. Jsem celá svázaná. Kájuška, kde jsi? Tady taky není. Kde ta Kája může být? Jážiš, ty jsou dobrý. Ty se budou hodit. To bude pálit, to bude hořet, to se to masíčko bude pěkně oblíkat. To bude kůžička křupavá. Tady další. No to mám radost. To bude ohýnek večeřičko. Mňam, mňam. Tak ještě někde. Nějaký velký pořádný. Jožiš, tak tenhle ten. Ten je nejlepší. To bude hořet. Tak můžeme to jít hezky si podpálit. Je. Ale Kája se jí dotkla a zmizela, takže když se té koule dotknu, tak se možná objevím vedle ní. Já to zkusím. Ach jo, co si jenom počnu. Kájo. Je, domvláčku, jak jsi mě tady našel? No to víš, já jsem malej, ale šikovnej, Kájuš. Je, a co tady děláš? Jo, a proč jsi svázaná? Svázala mě tady jezinka a chce mě sníst. Cože? Kájuš, neboj, dostanu tě odsud. A jak? Copak jsi zapomněla na mou kouzelnou bambulku? No jo. Tak pojď, jdeme zpátky do studia. Chytni se mé bambulky. To snad není možný. U všech jezinek. Ona mi zmizela, jak je to možný, když se mi přivázala. Jak se tohle mohlo stát? Teď si budu muset přivolat někoho dalšího. A použiju na to svoje kouzelné přenášedlo. Je, jsme zase ve studiu. Děkuju moc, bambuláčku, že jsi mě zachránil. Kdyby ses tam neobjevil, možná by si na mě teď ta jezinka pochutnávala. Přece bych tě v tom nenechal, Kájuško. Jsi moje kámoška. A ty zase můj kámoš. A víš co? Pojď se teď podívat na krásné obrázky, které nám poslali děti. Jasně! Máme tady další parádní obrázky od vás! Na výletě, na kterém jsme potkali bílou paní, nás namaloval Šikula Štěpánek. Tyto dvě krásná srdíčka pro nás vytvořili sourozenci Bertík a Natálka. Na pouti nás namalovala šikovná malířka Rybinka Ráčková. Bambuláčka s neštovicemi a mě s kouzelnou čepicí namalovala skvělá Karolínka. Natálka Moravcová nám poslala tento krásný obrázek, na které nám to moc sluší. Obrázek plný bambulek nám namalovala 6letá Alize Sázavy. Se srdíčkem a sluníčkem nás nakreslila 5letá Tereska Brožová. Obrázek, na kterém má bambuláček neštovice, moc hezky vytvořila Kateřinka Mančíková. Tento barevný obrázek pro nás namalovala další bambulka Miuška Holubcová. Od Míši jsme dostali tento krásný veliký obrázek bambuláčka. Jak jedeme na jednorožci, nás namalovala úžasná Anetka z Olomouce. Bambuláčka jako čerta a mě jako andílka nakreslila 7letá Adriánka. Na oslavě s dortíkem a balónky nás namalovala Emička ze Slovenska. Lama Lama Dance. S naší kámoškou Lamou nás namalovala 7letá Barča. Obrázek, na kterém jsme venku se zajíčkem, se moc povedl 7leté Luci. Tento barevný obrázek se mi moc líbí a nakreslila ho 6letá Elenka. Se srdíčky nás bambulkově nakreslila naše další kámoška Anetka. Vilma je skvělá malířka, protože nás takto skvěle namalovala. Obrázek, na kterém jsme s českou vlajkou, krásně namalovala Emička z Mostu.
A jako poslední tady máme tyto dva krásné obrázky, které jsme dostali na koncertě od skvělého tanečníka Matýska. Moc vám děkujeme! Chceš i ty vidět svůj obrázek v našem videu? Pošli nám ho na adresu, kterou právě teď vidíš na displeji. A můžeš nás namalovat třeba v lese s Jezinkou. Těšíme se na vaše obrázky! A to je pro dnešek všechno. Jsem ráda, že to nakonec všechno dobře dopadlo. To já taky. A pokud jste i vy rádi, pošlete nám srdíčko do komentářů. A taky nám nezapomeňte dát odběr a lajčík. Uvidíme se zase příště. Mějte se bambulkově. Ahoj!